jsem byl mladíčký svobodníček, spadl mi granátek na malíček. Ouvej, ouvej, toto bolí, hledám svůj malíček po okolí. Ouvej, ouvej, toto bolí, hledám svůj malíček po okolí. Kdybych na malíček pustil minu, hledal bych teď celou končetinu. Jeden prstík, to nic není, mám přece na úraz pojištění. Jeden prstík, to nic není, mám přece na úraz pojištění. Bravo! Tak, takže můžete se posadit každý ke svému talířku, je tam 5 pouťových koláčků malých. Pravidla jsou následující, až odstartujeme, začnete povídat. Musí být snědeno, spolknuto, nesmí být plná pusa, jo, a kdo bude mít splněno, zvedne ruku. Je tady rozhodčí, který to zkontroluje. Takže připravte se, soutěžící, ke startu, pozor, teď! Je povoleno zapíjet podle libosti, abyste se neudusili. No, někteří borci už začínají 3. koláček z 5. Klidně zapijejte, vody máme dost. No, už jsou u 4. koláče, už se blíží finále. Favorit Jirka Burian začíná s posledním koláčkem. Tak, na prvním místě se umístil Jirka Burian, na druhém místě Katka a na třetím Jirka. Takže děkujeme, soutěžící, můžete si potom koláčky v klidu dojíst. Tak si jich hodu, jako jestli to by ti reportáři... A neutíkejte nám, neutíkejte, bude vyhlášení výsledku. Takže máme zde připravené hodnotné ceny. Takže na třetím místě se umístil Jirka Okrouhlík, prosíme, aby přebral cenu. Přebírá plechovkové piva Budvar a magnetický náramek. Gratulujeme k 3. místu. Na 2. místě se umístila Katka. Přebírá také cenu plechovkové pivo Budvar, magnetický náramek. Děkujeme, gratulujeme. A vítěz soutěže v pojídání pouťových koláčů. Vítězem je Jirka Burian, gratulujeme.
přebírá hodnotnou cenu, vodku, hrneček, Budvar a ještě náramek. Gratulujeme k prvnímu místu. Děkujem. Sudíku pěkně lemovanou, dobrou panička má. A nikdy neuvadne, láska mezi náma. Sedáček český, práci se nevyhýbám, žádnému jinému stavu nikdy se nevysmívám. Každého v pokoji nechám, sám ale nikdy ho nemám. Kdyby se vláka nebylo, všechno by zahynulo. Každého v pokoji nechám, sám ale nikdy ho nemám. Kdyby se dláka nebylo, všechno by zahynulo. Sedlák sedí na svém gruntě, on má právo dědičné. S ním se sedlázem otáčí, nese břímě rozličné. Ale ty nevděční lidi, za jeho stav se jen stydí. Kdyby se vláka nebylo, všechno je zahynulo. Ale ty nevděční lidi, za jeho stav se jen stydí. Takže soutěžící už se dostavili, já jenom zopakuji pravidla. Musí být půl litr neboli třetinka musí být vypitá, spolknutá a půl litr sklenice postavená na stole. Poprosím ještě tady diváky, aby viděli všichni, aby tady, prosím vás, nestůjte. Zamíchat, jo. Tady poprosím diváky, nestůjte mi hned před tím, aby viděli všichni, jo. Je to jenom zájmu všech, aby viděli všichni. Janku, ticho. Takže až budete připraveni, dejte povel, pokyn. Až mi padne pěna. Ale to bychom tady byli do rána, prosím. Padneš ty. To potom, až na konci. To chci vidět. Takže je to zase soutěž o hodnotné ceny. Teď se uvidíme, že jsme včera fotbalisti, jo? A mě pejpá. Takže 20. Chlapi. A máš to i s masem, no, co bys si chtěla. Tak už jsou připravení. Takže jestliže jste připravené, takže musí být sklenice prázdná a postavená zpátky na stole. Takže připravit ke startu, pozor, teď! Jeden, pijeme. Ano, Linka Svobodová, druhá Táňa Petráková, třetí Petra Šplíchalová, čtvrtá Irena Lecemanová. Takže poprosím první tři, abyste zůstali, neodcházeli. Takže na třetím místě se umístila Petra Šplíchalová, gratulujeme. Meťo, máš něco na dovolenou. Na druhém místě se umístila Táňa Petráková, gratulujeme. Gratulujeme k druhému místu. A máme tady vítěze, obhájila vítězství již po několikáté, Lenka Svobodová. Gratulujeme k prvnímu místu. Pivní hvězda 2018.
přebírá šerpu. Ale budeš. Káťo? Určitě. Ale teď... Já určitě mám. A teď na mě padla jen gratulace. Jo. Teď máme poruku. Máme poruku na mikrofonu. Musíš víc křičet. Takže gratuluju. Gratulujeme k prvnímu místu. Tady máš hrneček na kafe. Pivo Huzár. Šampus. Šerpa. Děkuji. Takže ještě jednou gratulujeme. Šel jsem do barvy. No právě, pokaždý jenom. Tak jo, ocením. Jako borec pojídání koláčů 2018, tak ještě prosím vítěze Jirku Buriana. No jo, ale jsme to největší, jaký bylo. Je to 2xXL, tak snad. Jste s tím asi počítali. Tak je jedině stán, říkali, tak už jedině stán. Jste hledali spíš. Jako do trika. Jo, vypadá to dobře, takže gratulujeme, šampion v pojídání koláčů Milešo 2018. Gratulujeme. Tak a teď už poprosím soutěžící v soutěži Pivní borec a přijde sem Pavel Vaněček, Martin Ťapušík, Milan Svoboda, Vláďa Lefeman a Pepa Procházka. A ještě bych pozval vítězku Pivní hvězdu, že by si to mohla zkusit s těma chlapama, když už vyhrála 4 ročníky za sebou, tak jen tak mimo soutěž, že by si to s nima mohla rozdát. Takže soutěžící se připraví. Pravidla jsou zase následující, musí být prázdná sklenice postavená na stole. Takže připravit ke startu, pozor, teď! Nepolejváme, vidím Martin, nebo kdo to tam je, Milan Svoboda, polejvá se. První Pavel Vaněček. Druhý Milan, i když se polil, třetí Vláďa Lefeman. Jak to bylo dál, víc jsem nestačil. Tak pardon, zeptám se rozhodčího, aby jsme neudělali nějaký. Takže pardon, všechno zpět. První byl Vláďa Lefeman, druhý Pavel Vaněček a třetí Milan Svoboda. Jo? A čtvrtá, na čtvrtém místě se umístila Pivní hvězda, jo, i mezi chlapama. Takže gratulujem a teď poprosíme první tři, aby se dostavili. Takže na třetím místě se umístil Milan Svoboda. Já jsem úplně to se omlouvám, jak to vám začali pokládat, tak já jsem udělal. No, já tam vidíš sám. Takže ke třetímu místu gratulujeme. Milan Svoboda, třetí místo. Gratulujeme. A máme tady druhé místo. Na druhém místě se umístil loňský vítěz Pavel Vaněček. Máš něco na večer, aspoň. No. Gratulujeme k druhému místu. A máme tady pivního borce 2018 a je to Vláďa Lefeman. Takže přebírá triko pivního borce. Přebírá hodnotné ceny, což je vodka, pivo Budvar, hrneček, náramek. Takže ještě jednou gratulujeme k prvnímu místu, Pivní borec. Gratulujeme. Gratulujeme.
Ale Jirčo, vyfoť mi ty tři vítěze takhle spolu. To se Lenka ptala právě, no, vyfoť mi ty tři vítěze. I Koláče. Jirku, Buriana, Láďu a Lenku. Ať si někam vlezou spolu. Opravte se jako jo, teda děláte o studu. Tak prosím, housně. To je dost tmavý, snad to bude s bleskem. Není vás už nažná? Telefonu každému se to nepovede. Dobrý, děkujeme. Děkujeme, my taky. Vy taky? My taky děkujeme. A příští když bude obhajeva toho pádu, tak toho děkujeme. Na prozil stačí, to nestačí. Klobouček na stranu nosil, stačí, to nestačí. Odpuste, tatíčku, že já jsem si zamiloval Favričku. Odpuste, tatíčku, že já jsem si zamiloval Favričku. A tatíček odpustit nechce, stačí, to nestačí. Favorička je hezké děvče, stačí, to nestačí. Krátký má sukničky a hlavičku tu má samé lodničky. Krátký má sukničky a hlavičku tu má samé lodničky. Změn s Bohem budou hrát s Bobotkou. Nepláč, zkus se zas dneska. Za písničky, co jsem hrával, za štěstí, co jsem rozdával, za všechno, co měl jsem rád. Za písničky, co jsem hrával, za štěstí, co jsem rozdával, za všechno, co měl jsem rád. Resko, Resko, já tě viděl. Hanke kočník a modrý oči, on se mě vystává, kde já spím v noci. Župajda, já tě mám ráda. Župajda, já tě miluju. Já jsem na půdě, lístový knínce, žádnej tam za mnou, ty nic nemůže. Župajda, já tě mám ráda. Župajda, já tě miluju. Jednu tam lezlo, za mnou na půdu. Přiždej jsem schodila po schodech dolů. Župajda, já tě mám ráda. Župajda, já tě miluju. Přiždej jsem schodila, a dej tam zůstav. Jak si se potuču, jak si se vyspav. Župajda, já tě mám ráda. Župajda, já tě miluju. Já jsem se vyspal, ale kdo spál, že se mě o tobě celou noc zdálo. Župajda, já tě mám ráda. Župajda, já tě miluju. No tak jsme se...